Dobrý den, vážené kolegyně a kolegové. Vítám vás u dalšího pokračování webinářů, které organizujeme už dlouhodobě s firmou TEA. Teď bych měl říct správně s firmou GLIM, jak jste byli zvyklí po celé ty roky, ale vy víte, že už dávno je převzatá a přejmenovaná tedy a její zástupci, které jste znali, tak teď za vámi přichází jako zástupci TEA. Je dobře, že je po GLIMu TEA převzala tu štafetu výuky a edukačních programů pro oftalmologii. A já se hlásím tedy s novým programem, tentokrát tedy už pod markou a pod značkou TEA. Zase budeme mluvit o suchém oku a vidíte v nadpise, že mám zase a 3 otazníky, ale já jsem se to snažil pro vás udělat tentokrát tak zajímavé, že jsem si řekl, že udělám takový obecný kurz o suchém oku pro obecné oftalmology, kteří odesílají své pacienty na operaci oftalmologickou a budeme se zaměřovat hlavně na 3 skupiny operací a řekneme si v té druhé polovině, co tedy očekávat od takového pacienta, který odchází na nitrooční operaci anebo refrakční operaci. V té první části, tak jak vidíte tady seznam toho, co budeme postupně probírat, tak v té první části si projdeme suchým okem, opakováním diagnostikou a terapii, ale ten webinář a tu výukový materiál, který znáte ode mě už, tak jsem trošinku přeskupil a předělal tak, aby se to dobře hodilo k té operativě. Nicméně považuji za dobré v té první polovině webináře zmínit tedy to opakování a říct si trošinku další hlubší detaily k problematice suchého oka, dát vám je trochu do souvislostí. A v těch druhých nebo dalších 3 částech, v té druhé polovině toho dnešního povídání, se budeme věnovat už cíleně literárním odkazům, které se snaží skloubit problematiku suchého oka a jednotlivých operačních výkonů, tak jak je vidíte na tom slajdu. Takže když teď pokročíme, tak půjdeme tedy nejdřív na ten obecný úvod. Tenhle ten diapozitiv ode mě velmi dobře znáte. Je to diapozitiv, který je v každé učebnici a v každém slajdu a v každé přednášce vlastně se s ním začíná. Diapozitiv, který shrnuje poruchy povrchu oka a dělí je na ten segment suchého oka, evaporativní nebo sekreční problematiky, spojené ještě částečně s dysfunkcí mejboumských žlázek, a na ty takzvané jiné poruchy. Tam vpravo dole se pak krčí keratokonjunktivity, alergické, infekční, neinfekční, toxicky indukované nebo konzervanty indukované, o kterých jsme mluvili v jiných prezentacích. Tak my dneska si budeme povídat víc o problematice toho suchého oka ke vztahu k operačním jednotkám. Vždycky začínám taky definicí. Vidíte, že definice se nezměnila a tato definice je převzatá doslova z toho, co je uvedeno v reportu číslo 2 TIFOS DIUS, tedy organizace, která se zaobírá slzným filmem a povrchem oka. Ta vydává pravidelně svůj report a takový souhrn metaanalýzy toho, co je nového fakticky na poli suchého oka. A v tomhle reportu druhé vydání z roku 2017 je tedy tato definice, kterou si myslím, že vlastně shrnuje všechno to, co jsme se v jiných přednáškách pokusili různými definicemi navodit a říct, tak ona to shrnuje krásně do celého toho objektu a do celé té skupiny, kterou za chvíli budu ukazovat na obrázcích. Syndrom suchého oka je multifaktoriální onemocnění povrchu oka charakterizované ztrátou homeostázy slzného filmu. Je to kvantitativní nebo kvalitativní změna parametrů, které ovlivňují tu homeostázu, a ty parametry, které ji ovlivňují, jsou hyperosmolarita nebo osmolarita obecně povrchu, poškození a zánět povrchových struktur oka a změny inervace. Tyhle ty věci dohromady naruší tedy normální uspořádání slzného filmu. Pro ty z vás, kteří by chtěli vědět víc, tak se podívejte na stránky té organizace, která se jmenuje Tear Film and Ocular Surface Society, a tam najdete velmi hezký report, asi 100stránkovou práci pěknou, která se zaobírá všemi aspekty suchého oka ve vztahu k čemukoliv, co vás napadne. Je tady schéma toho, co bude předmětem povídání o suchém oku a co částečně znáte, protože vždycky víte, že mluvím o takové triádě, tedy samotném slzném filmu, lipidy, voda, mucin. Mluvím o nějakých inflamatorních záležitostech povrchu epitelu, to znamená ve chvíli, kdy je narušený epitel, a to jak konjunktivální, tak rohovkový, korneální, a nebo kdy je změna na tarzální spojivce víček, tak dochází k tomu, že se vyplavují zánětlivé mediátory, které hrají důležitou roli v dalším fungování přídatných slzných žláz. Je tam nezanedbatelná role perfúze a hyperperfúze, která bývá u suchého oka, a je tam samozřejmě řídící centrum té inervace, tedy to, co spouští zpětnovazebný okruh produkce slz. Když si to trochu zjednodušíme, ten komplikovaný nález, který jste viděli předtím, tak ho můžeme mít na tomto schématu, který známe velmi dobře z našich všech prezentací o suchém oku. A ten říká to, že nestabilita slzného filmu, hyperosmolarita, uvolňování mediátorů anebo poškození povrchu je kruh, který dokola takhle vede, a kdykoliv z něj můžete odbočit směrem k tomu, že máte symptomy u toho pacienta. A ten kruh je většinou spouštěn tím, že máte buď to redukci nebo dysfunkci vodné složky, to znamená, že máte obecně kvantitativní poruchu slzného filmu, anebo máte kvalitativní poruchu slzného filmu, nejčastěji to bývá lipidová kvalitativní porucha, a to znamená zvýšenou evaporaci z toho povrchu. To znáte dobře.
Příznaky. Klasické příznaky, tak jak je vyjmenovávají všechny literární texty, tak tady je máme takhle seřazeny a já jsem je taky v předchozích prezentacích vždycky zmiňoval, ale my si k něm trošinku něco povíme. U té první dvojice, tedy suchost a slzení, bychom měli mít na paměti to, že mluvíme vždycky o nějakých přídatných žlázách, které jsou důležité pro produkci jednotlivých složek slzného filmu. Měli bychom vědět, kde se nachází, v jakých poměrech, jaké množství a čím tedy mohou být ovlivněny, když mluvíme o nějaké operativě. Krausovy přídatné žlázy 1 vodnou složku ve fornixech, poměr žlázek horního a dolního fornixu 7:1, Wolfringovy žlázy na tu mucinovou složku v podobě pohárkových žlázek tarzální spojivky, zase poměr horní tarzální spojivka versus dolní 2:1, Maybomské žlázy v počtu 25 na horním víčku a 20 na dolním. Samozřejmě neberte ta čísla úplně absolutně, ale dává vám to určitou představu o tom, v jakých poměrech anebo v jakém množství, to se týká Maybomských žlázek, se nachází ve víčkovém aparátu anebo spojivkovém aparátu toho oka. Tohle je náš pacient, který před vámi může být a který ten obrázek potom zopakuji znovu ještě, když budu mluvit o kataraktě, protože takhle vypadá typicky pacient, který k nám přichází na kataraktu. A my si musíme uvědomit, že ta suchost, když jsme mluvili o těch příznacích, mívá nějaké typické známky. Takže jestliže před námi je tento pacient, tak si musíme říct, že typicky v anamnéze se ptáme na to, jestli to je žena, jestli má anamnesticky nějaké léky nebo polymorbiditu, pro kterou je léčená, jestli si frekventně aplikuje něco do očí jiného než třeba jenom slzné preparáty, jestli prodělala nějakou oční operaci nebo se na ní chystá. Kromě toho vidíte, že i jinde na těle má příznaky toho, že se mění sekrece žláz po celém tom těle. Takže to je typický pacient, kterého máme. Co se týká slzení, tak máme zase před sebou typického pacienta v tom směru, že většinou je to spojeno s lipidovou dysfunkcí, a tedy dysfunkcí Maybomských žlázek, buď to je jenom jejich dysfunkcí, nebo taky jejich atrofizací a ubýváním jejich množství a změnou charakteru vývodu, tedy těch ústí žlázek, a změnou charakteru samotného sekretu, který může být až pastózní a tím pádem rozhodně nemůže plnit funkci nějakého rozpuštěného tuku, který na povrchu brání evaporaci. Takže všechny ty nálezy, které tam vidíte, od velmi mělkého postižení víček přes ten pastózní sekret až po úplnou blefaritidu těžkého typu, takovou tu cikatrikózní, která mění úplně charakter marga do takové oblé struktury, tak tam samozřejmě žádná produkce lipidů potom není a dochází k evaporaci. A evaporace samozřejmě vlivem té Maybomské žlázy znamená, že dochází k excesivnímu slzení následnému. Druhým způsobem nestability toho slzného filmu, kromě toho, že nebrání lipidová vrstva tomu rychlému osychání a dochází tedy k excesivnímu slzení, které potom prohlubuje problémy toho pacienta, tak druhým důvodem nestability může být to, že nemáme kvalitní glykokalyx a mikrociliární výběžky epitelu na povrchu rohovky. Pokud je nemáme kvalitní, jsou tam mikroeroze nebo mikrodefekty, které si můžeme detekovat pomocí barvení, o tom se za chvíli zmíním, tak je evidentní, že stabilita celého sloupce toho slzného filmu bude velmi nízká, bude také rychle odplavován. Tak tolik tedy k tomu slzení. Další dvojička je potom častější mrkání a nesnášenlivost rizikových prostředí. Tady si musíme uvědomit, že stabilita toho slzného filmu souvisí s nějakou zkratkou, která je tam nahoře uvedená, Tear Film Breakup Time, to znamená, jak dlouho po mrknutí dokážeme krýt povrch oka. Kromě parametrů kvality slzného filmu a parametrů povrchu oka, to souvisí i s tím, jestli se ten pacient nachází často v rizikových prostředích, které tam máte vyjmenované, a bylo by dobrý pacientovi vždycky do zprávy napsat, jaká ta riziková prostředí jsou a jak se před nimi případně bránit. Další trojice příznaků pálení, řezání po cizího tělesa. Všechny vyplývají z toho, že je nějakým způsobem změněný povrch toho oka, to znamená epiteliální struktury rohovky, nejčastěji a nejtypičtěji, anebo spojivky, anebo tarzální spojivky, a tím pádem se obnažuje a excituje a dráždí volná nervová zakončení toho nervového systému, který suplementuje a zásobuje povrch oka. Kromě strobálního nervu, který je poměrně silný a týká se spíš těch výkonů, kdy řežeme do té rohovky, tak mluvíme zvláště o těch situacích, kdy stromální inervace se dělí na tu subbazální a potom intraepiteliální volná zakončení. A ty intraepiteliální volná zakončení jsou ta, která jsou typicky drážděna. My si to můžeme ozřejmit, tyhle ty mikrodefekty, které obnažují volná zakončení inervace tím, že použijeme jakoukoliv barvící metodu, kterou tam máte vpravo, ještě se k ním dostaneme. No a posledním okruhem je trojice posledních příznaků: fotofobie, poruchy zrakové ostrosti a patologické změny povrchu oka. To jsou ale už extrémní formy, primárně možná syndromu suchého oka, narušení stability povrchu, nefunkce slzného filmu, narušení normální funkce víček, které vedou k tomu, že se objeví hyperémie v prvním sledu, neovaskularizace rohovky v druhém sledu, excitace nebo expozice epitelu k tomu, že je smáčivý a že dochází k epiteliálním defektům
a že dochází k formaci vředů. Ty dřív nebo později jsou sekundárně bakteriálně infikovány a vytváří se bakteriální klasické vředy, takže to všechno potom vytváří daleko závažnější a hlubší kruh postižení toho oka, který už nesouvisí jenom samotným suchým okem. Blok diagnostiky, vždycky jsme si o něm také povídali, tak tady je vyjmenováno všechno, co si za chvíli ještě projdeme. Observace celého pacienta je nesmírně důležitá, anamnéza, observace víček a okolí, Lipkov, řekneme si, co to znamená, Meibohmské žlázy, meniskus slzného filmu, barvení, osmolarita a detekce biomarkerů zánětu. To jsou asi nejčastější věci, které se dneska zmiňují v tom běžném vyšetřování syndromu suchého oka, tak se na ně podíváme. Na jednom z předcházejících kurzů, a už je to docela dávno, jsem ukazoval takovou časovou osu toho, kolik nám vlastně pacient se suchým okem zabere, tak teď si to projdeme jenom rychle, protože vy tenhle slide znáte dobře, tak u něj nebudu dlouze zdržovat. Vidíte tam fáze vyšetřování toho pacienta i s nějakou minutovou dotací. Nejdřív je tam tady procedura té anamnézy a takového toho povídání s tím pacientem. Potom jsou tam procedurální věci intervenční, vyšetřovací, které děláme, od té observace zmíněné až po barvící metody na konci. A potom je nějaké vyslovení závěru, kdy se dostáváme k tomu, že rozhodujeme, jaký preparát by byl vhodný pro toho, kterého pacienta podle toho, jakou určujeme vadu, jestli má hyperevaporativní anebo hyposekreční syndrom suchého oka. Tak tohle to dobře znáte, ale my se teď trošku u nich zastavíme u těch anamnestických údajů podrobněji, to je to, co jsem říkal, že jsme si to trošku oprášili a zvýraznili. Tak nejdřív chronicita. Musí to mít chronický charakter, to znamená, trvá to nějakou dobu, toho pacienta bývá typicky bilaterální, už jsme si říkali, že starší ženy daleko typičtěji. Okolní pracovní podmínky, nebo jak já jsem tomu říkal, ty okolní podmínky, které mohou být iritativní pro ty pacienty, jsou velmi důležité. Celkové nemoci, diabetes, zvláště alergie, některé psychologické problémy, protože antidepresiva jsou výrazným zdrojem, chronicky braná, tedy myšleno, výrazným zdrojem narušení stability slzného filmu a vitaminózy Sjögrenův syndrom. Medikace, tak tam je to jasné, tady vyjmenovávám to, co už jsem vlastně teď řekl v předchozím bloku těch nemocí, antihistaminika, antidepresiva, cytostatika, imunosupresiva, chronické používání a nosičství kontaktních čoček, operace, k těm se dneska dostaneme, a doba výskytu. Doba výskytu je docela takový dobrý orientační bod, který můžete použít, protože pokud vám říká pacient, že to je horší ráno a slzí, tak má většinou hyperevaporativní syndrom a chybí mu trochu lipidy. Pokud se celý ten příznakový komplement zhoršuje spíš během dne a večer už bývá spíš nesnesitelný a pálí ty oči přitom, tak je to spíš hyposekrece a chybí mu vodná složka. Co se týká vyšetřovacích metod, to je ten druhý blok, tak si je zase probereme. Observace okolí toho oka, velmi důležitá, to vždycky udělejte, protože vás to navede k tomu, jaké je postavení řas a jak vypadá margovíček. To je zcela zásadní. Navíc se dívejte na to, jak ten pacient mrká, s jakou frekvencí, jak usilovně a s jakým časovým intervalem mezi tím mrkáním. Lipkov, jasně, že můžete sledovat buď to úplně makroskopicky bez použití mikroskopu, nebo vždycky, když se podíváte pod štěrbinovým mikroskopem. Meibohmské žlázy, jasně, velmi důležité, jak observace vývodu, tak pokus o expresi toho sekretu, který je meniskus slzného filmu nepovinný, doplňkový, spíš se podíváte pod štěrbinou lampu, jak vypadá při normální konfiguraci dolního víčka ten meniskus, který se tam vytváří. Barvení je velmi nápomocné, zvláště když si pacient stěžuje na úporné, nepříjemné chronické dlouhodobé bolesti, tak si chcete ozřejmit, že má skutečně nějakou formu epitelopatie, která ho bolí, ukážeme si to za chvíli. Tyrifilm break-up time, ano, orientačně nedělejte z toho žádnou vědu, jedná se vám o jednoduché pravidlo 5-7-12, to znamená pod 5 špatný, nad 12 velmi dobrý, někde mezi tím se nachází středoví pacienti a vy si to krásně odvodíte podle svého měření. Není potřeba si zapisovat do sešítku každou hodnotu, kterou naměřím, ale mít nějakou představu orientační o tom, jestli je 5 málo a 12 hodně. Jo? Další v tom sledu je Litviper epitelopatie, velmi užitečná. Když už jste použili barvení u toho pacienta a obarvili jste povrch toho oka, tak je logický, že je úplně jednoduchým tahem a nenašli jste nic v expoziční zóně, ani ve fornixové zóně toho dolního fornixu, tak si otočte horní víčko, ta everze vám nezabere žádný čas a je to velmi nápomocné, protože často na tom Viperu, na tom stěrači horního víčka bývá epitelopatie, která toho pacienta trápí. Schirmerův test pouze tehdy, když očekáváte, že tam je skutečně kvantitativní porucha a ne kvalitativní. Schirmerem kvalitativní poruchu nepoznáte nijak zásadně. No a tohle jsou zase jenom sekvence našich pacientů, na které se podívejte v rychlém sledu. Už teď umíte krásně pozorovat jenom makroskopicky to, co na těch očích je, meniskus slzného filmu, iritace, hyperémie, margovíček, případně drobný sekret. Tady se podívejte nádherně na to zachycení marga dolního víčka, to znamená ta změna vývodu Meibohmských žlázek, které jsou téměř zaniklé, nejsou viditelné ty vývody, tak jak je normálně vidíme na sobě. Zase ta hyperémie, a v horních řasách vidíte chronickou blefaritidu, která je nádherně viditelná i na tomhle snímku. O Lipkov jsem mluvil, já se tady trošinku ještě vrátím před ten 4. stupeň. Lipkov grading,
Nemyslím si, že byste si nutně museli zapisovat jednotlivý grading, to znamená 0 stupeň, 1, 2, 3, 4 a znát je. Spíš jde o to vyjádřit se v tom popisu, jestli tam jsou skutečně ty lid parallel conjunctival folds, tedy ty s okrajem víčka paralelní záhyby, spojivky, které jsou vytvářeny a které samozřejmě naprosto mění stabilitu slzného filmu a vedou k rychlejšímu praskání toho povrchu, tedy zkrácení tear film breakup timeu, který potom měříme. Můžete si je, když používáte barvící metody pro to, abyste detekovali epitelopatii na té expoziční zóně nebo na té tarzální, tak si je krásně můžete zobrazit i ty záhyby spojivky. Vidíte, že nádherně fluorescentem jsou zobrazitelné jako takovýhle undulace spojivkové tkáně, které vám odhalí to, že stabilita toho slzného filmu u toho pacienta nebude velká. Tohle už jsme si ukazovali dneska, to znamená observace vývodu Maybomských žlázek. Exprese, tu si za chvilku ještě ukážeme. Exprese má jednoduchý popis a metodiku, každý zvlášť to zvládne na štěrbinové lampě, není v tom žádný umění. Lehce tlačit z temporální strany proti tomu okraji víčka, to znamená být mírně palcem, tak jak jste to viděli předtím na nákresu, pod okrajem víčka a lehkým tlakem několik sekund a dívat se pod mikroskopem na to, co z těch vývodů vlastně vychází, pokud vůbec jsme schopni něco exprimovat. Existuje kvantitativní a kvalitativní hodnocení, nemyslím si, že nutně to musíte zapisovat do karty, tady jde o to vyjádřit se o tom, jak vypadají vývody, jestli z nich dostávám nějaký sekret a jaké kvality ten sekret je, ale pro ty, kteří by to chtěli nějakým způsobem kvantifikovat a dělat si nějakou svoji sledování nebo nějakou svoji studii, tak existuje toto hodnocení kvality a kvantity toho sekretu. A meiboskopie, která je čím dál populárnější pro svícení víček, a krásné zobrazení Maybomských žlázek, jak to vidíte. Tohle jsou obrázky, které jsem ukazoval na všech kurzech suchého oka, protože velmi hezky dokumentují i to, že nejenom vlivem nějakých nemocí toho oka nebo vlivem toho, že se spustí díky medikaci anebo proběhlé operaci suché oko nebo jeho příznaky, ale i vlivem pouhého stárnutí toho organismu dochází ke změnám struktury Maybomských žlázek, množství fungujících žlázek a hlavně kvalitě těch vývodů a sekretu samotného. Meniskus slzného filmu orientačně na štěrbinové lampě a nebo v některých studiích se používalo měření na OCT předně segmentovém, barvící metody, tak jak je znáte, k detekci epitelopatie. Všude tam, kde se punktátově přibarvuje, tak víme, že je expozice toho epitelu a že je špatný. Při barvení, když už jsme si barvili kvůli defektům epitelu rohovkového, stejně tak jako spojivkového nebo tarzálního, tak se vyplatí udělat ten tear film breakup time, to znamená aplikace barviva, 3x mrknutí, modrý filtr na slit lampě a potom měření toho, kdy dojde ke kompletnímu defektu toho rozmrkaného a tedy rozprostřeného barviva po povrchu. Lid Viper epitelopatii, já sám osobně ji mám velmi rád. Tady vidíte citaci, kdy bylo poprvé nějak zmiňována a kdy se o ní začalo mluvit, takže už je to taky 20 let stará historie, ale já to mám rád, když už si oko obarvím a když už sleduju tear film breakup time na tom oku a pacient má výrazné stížnosti, tak si udělám everzi horního víčka. Často tam vidíte takhle lineárně nádherně obarvený ten stěrač. Podívejte se na to, jak to můžete krásně detektovat. A nejenom ten samotný stěrač, na kterém se vytváří taková ostrá linie toho obarvení, ale často potom v modrém filtru můžete vidět i další epitelopatii, tarzální spojivky pod tím stěračem a dokumentuje to jenom to, že ta tarzální spojivka může být daleko výrazněji postižená než ta bulbární, aby přitom na tom v té expozici, když se díváte jenom pod štěrbinou lampu, nemusíte vůbec nic vidět a přesto si pacient stěžuje subjektivně na výrazné problémy. No a posledním bodem v té naší tabulce bylo tedy zhodnocení toho, co přede mnou vlastně stojí, jestli hyperevaporace anebo hyposekrece. Tohle je velmi důležité si rozmyslet a říct, protože podle toho budu postupovat s nějakýma kapkama potom, takže v té hyperevaporaci budu chtít mít nějaké slzy s mukomimetickým efektem, které se zdrží delší dobu na oku, případně použiji nějaké krátkodobé přeléčení protizánětlivé, a to zvláště s ohledem na okraje víček a hyperémii toho oka. Vysvětlím pacientům něco o hygieně, zahřívání víček, masáží a tak dále. U hyposekrece budu odkázán na to, že budu muset doplňovat velmi frekventně a kapat do toho oka. Tam si musíte dát hlavně pozor na to, aby ty moderní léky neměly přísadu konzervantů. Krátce se podíváme na to, co říkají ty moderní texty také o terapii. Dneska se všeobecně uznává, že existuje nějaká čtyřstupňový přístup k léčbě suchého oka. V té jedničce máte ty základní věci, které většinou pacientům říkáme a které se opíráme, to znamená nějaké umělé slzy, hygiena okolí víček, nahřívání, uvolňování, masáže, eliminace rizikových prostředí. A čím těžší příznaky a čím vzdorovitější proti té terapii, tak musíte zařadit další věci. Já tady zaškrtnu teď v té první fázi ty topické steroidy v druhém kroku anebo ve čtvrtém kroku té léčby, kdy se stupňuje ta terapie postupně, protože si o nich chceme něco říct v téhleté situaci. Je to velmi důležité, zvláště ve fázích, kdy máte před sebou výrazně drážděné oko, kdy máte před sebou pacienta s blefaritidou a s reakcí na okraj toho víčka, vy potřebujete nějakým způsobem utlumit tu zánětlivou reakci, která je navozena celým tím kruhem, který jsme si ukazovali na začátku v té etiopatogenezi.
Já tomu vždycky říkám jednoduchou věc těm pacientům, když něco vypadá jako zánět a vaše oko tak vypadá, tak to asi je zánět. A když tam je zánět, tak nejdřív zkusím potlačit ten zánět a potom dlouhodobě léčit a sanovat problémy, které ho vyvolávaly. To znamená, teprve následně vlastně nastavuju tu dlouhodobou aplikaci umělých slzných preparátů, ale ze začátku se snažím působit proti tomu zánětu samotnému. Takže tohle to není náhoda, že v těch krocích druhém, kdy to trochu vzdoruje, anebo tam, kde všude tam, kde máme problém s mejboumskými žlázami a vývody a margem víčka, anebo tam, kde mám potom ty těžké příznaky suchého oka s nestabilitou epitelu jako takového, tak tam všude budeme používat protizánětové léky. Ta protizánětová léčba funguje, tak to máme všichni vyzkoušení sami na sobě, známe to i v těch pooperačních nálezech, proč by to nemělo fungovat u suchého oka. Zcela evidentně dojde ke snížení iritace povrchu toho oka, bulbární spojivky, tarzální spojivky, ale zvláště pro nás důležité je to, že se významně sklidní margo toho víčka, sníží se otoky, vyústění mejboumských žlázek, zlepší se tím pádem možnost exprese toho sekretu mejboumských žlázek na povrch oka a zlepší se tím pádem i stabilizace slzného filmu. Takže to je nesmírně důležitý. Že máme nějaké stupnice kortikoidů od těch nejsilnějších nahoře s dexametazonem až po ty nejslabější dole s hydrokortizonem, to víme všichni, povídáme si o tom často, naposledy jsme mluvili někde na glaukomovém povídání o tom, jaké protizánětové léky používat, abychom moc nepůsobili na nitrooční tlaky, takže tu stupnici dobře znáte. Je fajn vědět, že na ty příznaky suchého oka, na to snížení iritace nám stačí právě ty mild, ty mírné, ty jemné kortikoidy, které nebudou mít žádný vliv na elevaci nitroočních tlaků, ale krásně budou sklidňovat ty nálezy. A Softakort je v tomhle výborný, bez konzervačních přísad, minimální efekt na nitrooční tlak, jak jsem řekl, malé riziko katarakty, samozřejmě je to krátkodobé přeléčení, většinou používáme v prvním sledu na 14 dní a potom, když tak ještě jedna kůra za dalších 14 dní se opakuje, když se ty příznaky toho zánětu vrací a potom už překrýváme většinou umělými slzami. Ale v tomhle tomu je docela dobrý, že to není žádný silný kortikoid, který by nějak otřásl povrchem toho oka nebo pro toho pacienta něco znamenal. A ještě si musíme říct druhou věc k té terapii, a to je ta, kdy mluvíme o umělých slzách. Ty tam patří logicky a dneska v souvislosti s povídáním o operacích si zmíníme význam umělých slzných preparátů, proto když pacienty chceme operovat a dlouhodobě stabilizovat jejich povrch. Takže ty tam rozhodně patří. Měly by být v tom prvním sledu takové, které jsou různého typu a budou saturovat to, jestli máte hyperevaporativní typ anebo hyposekreční typ, to za prvé. V tom druhém sledu a v těch těžších případech už hodně lpíte na tom, ale já myslím, že dneska Moderna je už v jedničce lpět na tom, aby ty preparáty měly buď to velmi malý potenciál iritovat a vytvořit toxickou keratitídu nebo toxické epitelopatie, a nebo aby neměli vůbec žádné přísady, které by to mohly způsobovat. Tedy ty bezkonzervační umělé slzy jsou v tomto sledu v tomto účinku zcela zásadní. Jsou 4 typy působení umělých slz na to, co dělají na povrchu toho oka. Za prvé snižování hypertonicity. Většinou to jsou preparáty s vodnou složkou a zlepšujeme tu kvantitu toho slzného filmu. Tukové preparáty na stabilizaci té lipidové složky. Víte, že třeba ještě před 10 lety jsme říkali, že to je takový sporný, že nevíme, jestli ty preparáty budeme mít, jak tam ty lipidové partikule udržet, aby byly pěkně difúzně rozptýlený v celém tom roztoku. To dneska už krásně ty kapky umí a vy víte, že v portfoliu vašich umělých slz máte i ty preparáty, které v sobě mají lipidové partikule, které se uvolňují většinou v kontaktu se slzným filmem a krásně doplňují ten slzný film samotný. Pak je velmi důležitá skupina kapek, které prodlužují dobu působení na povrchu toho oka, většinou jsou spojeny s tím, že mají nějaké bioadhezivní silné účinky, mají v sobě hyaluronovou kyselinu, stabilizují se na povrchu, doplňují glykokalik, případně umožňují reepitelizaci a zmírňují zánětové projevy. Tohle je velmi důležitá skupina, tím spíš, že v těch fázích těžších nálezů potřebujete tu kapku na tom povrchu oka chvíli udržet, aby měla nějaký účinek. No a pak osmolární stabilizace epitelu. Jednu dobu se zdá, že to bude velmi důležité. Dneska se ukazuje, že změny osmolarity můžeme krásně navodit tím, že potíráme právě ty zánětlivé projevy a že stabilizujeme povrch oka, to znamená vlastně přirozenou terapii, aniž bychom tam dávali kapky, které sami o sobě vytváří gradienty a změny osmolarity. Můžeme osmolaritu vyrovnávat ve smyslu desikovaného epitelu a slzného filmu, který je na povrchu. Budu mluvit o jediném preparátu dneska, jednak proto, že jsme na půdě TEI, tak to je normální, ale jednak proto, že ho mám velmi rád a já tenhle preparát považuji za strašně dobrý právě pro ty operační věci, o kterých dneska chceme mluvit. Vlastně jsme si ho oblíbili po našich operacích, ho masivně dáme po těch refrakčních výkonech i při té kataraktové chirurgii a řeknu proč. Zmiňoval jsem to už jednou, ale myslím, že se vyplatí to tady znovu zopakovat. Ne náhodou na obalu toho preparátu
je slza, která je rozdělena na dvě části, vidíte zelenou a modrou. My si teď odpářeme takhle tu zelenou, dáme ji stranou a necháme hyaluronovou kyselinu. Na té není nic zvláštního, to má spousta kapek, spousta kapiček to používá a jenom si vyjmenujeme, proč je tam důležitá, nebo řekneme si, proč je tam důležitá. Protože vy víte, že na povrchu toho oka máme nějaké parametry, které vypadají tak, že mluvíme o takzvané hydrataci, mukomimetice, tu jsem zmiňoval před chvilinkou, to znamená stabilitě těch nových slz na povrchu oka, a viskoelasticitě, to znamená, chceme, aby se postupně uvolňovala ta látka a doplňovala stávající slzný film, chceme, aby držela na povrchu oka, doplňovala místa, kde glykokalix neplní dobře svoji funkci a nelepí dobře mucinovou složku na povrch toho oka a chceme, aby měla takové viskoelastické mechanické parametry, aby nedocházelo vlivem mrkání k mechanickému předčasnému rozrušení toho nově navozeného slzného filmu. A pak je tam druhá složka, to je trehalóza. Trehalóza je docela taková zázračná věc, která se ukázala, protože všechny ty firmy vždycky zápasí s tím. Dobře, my tam nedáme konzervanty, ale musíme tam dát nějakou látku, která trochu stabilizuje a doplňuje účinek těch kapek. A tenhle ten bioprotektivní disacharid se ukázal jako báječná věc a my ji máme rádi zvláště z 5 důvodů, které tady vyjmenuji a které docela hezky plní a dělá dobře. Dělá tu osmoregulaci, o které jsme společně mluvili, to znamená jenom navozením toho, že stabilizují povrch oka, tak měním osmotické parametry desikovaného epitelu a slzného filmu. Stabilizuje lipidové membrány, chrání částečně proteiny v membránách, obnovuje nebo umožňuje reepitelizaci povrchu toho oka, to znamená má obnovný účinek na povrchové epitelové a destimulované buňky, potlačuje tendenci k apoptóze. To je trošku sporný bod, který se těžko prokazuje, ale ty 4 body já miluju protože přesně tohle to dělá, když ji používáme. Vyrovnání hyperosmolárního prostředí poznáte velmi dobře na tom, že to oko se velmi rychle stabilizuje z hlediska stability slzného filmu a velmi rychle se dekolorizuje, to znamená ztrácí ten narůžovělý hyperemický charakter a sklidňuje se. Brání degradaci lipidových membrán jsme si říkali, to znamená dehydratace, která vzniká v desikované buňce s vlivem změny osmolarity, tak je vyrovnávána trehalózou. Říkali jsme si, že agreguje kolem proteinů a udržuje proteiny v akci a říkali jsme si také to, že obnovuje a reepitelizuje vlivem toho, že brání lipidové membrány a proteiny v těch membránách a buňkách obecně. To bylo tedy rychlé opakování toho, co je suché oko, jak se pohybujeme v diagnostice, kde jsme v terapii a jaké jsou 4 základní kroky té terapie, které jste měli před sebou. Tohle to všechno jste znali, proto jsem to proběhl poměrně rychle, znovu jsem mluvil takovým tím svým rychlým, rychlopálným způsobem, ale myslím si, že to všechno znáte velmi dobře a bylo to pro vás spíš opakování a uvedení do toho, abychom teď přemýšleli společně o tom, že chceme mluvit o dalších částech, tedy o suchém oku a operaci katarakty, o suchém oku a refrakčních laserových výkonech a o suchém oku a glaukomové operativě. Teď tady na tomhle místě, než začneme, musím říct jednu strašně důležitou věc. Já tady teď samozřejmě vás nebudu zdržovat tím, že bych mluvil o niancích a jemných detailech jednotlivých operačních technik a zmiňoval se o čočkách a tak dále. Vůbec ne. Mým záměrem nebylo tentokrát se pitvat ve věcech, jako je detaily operace a věci, které často třeba ani neuvidíte, měření čoček, stanování čoček, to, jaký refrakční výkon vyberu, jaké typy glaukomových operací máme. Já jsem se soustředil na to, abych vám v těchto 3 nejzákladnějších operačních výkonech, které v oftalmologii se nejfrekventněji používají, ukázal, jaký vliv mají na suché oko a co tedy máme zvažovat před tím výkonem, během toho výkonu a po něm. A opřel jsem se o to, že jsem za vás prošel metaanalytické údaje ze vší literatury, kterou jsem nashromáždil a kterou jsem viděl v závěrech právě té DUSE analýzy. A postupně jsem si je prošel a vybral ty věty, které mají dokumentovat to, na co si máte dát pozor a co je poměrně jednoduchý na zapamatování a je dobrý toho pacienta před operací poučit. Může vám to ušetřit spoustu práce s tím, když mu pak vysvětlujete, proč po operaci trpíte tím, že vás oko pálí, proč není tak dobrý refrakční výsledek, proč nemáte tak dobře ustálené dioptrie v tom prvním měsíci po operaci. Takže spoustu práce si ušetříte tím, když pacienta kvalitně připravíte na to, co ho asi s tou operací čeká a čemu se můžete trochu vyhnout, když zahájíte společně terapii zavčasu. Tak jdeme na to. Vidíte v podstatě velmi podobný graf, jako jsem ukazoval na začátku, tedy nějaký cirkulus suchého oka, to jsou ty šipky po obvodu, nestabilita slz, hyperosmolarita, zánět. A pak tam vidíte ty 3 výseče, to je preoperativní, intraoperativní a postoperativní možnosti ovlivnění suchého oka nebo parametrů suchého oka u pacienta, když to je vztaženo ke katarakty, protože teď jsme v bloku katarakty. Před operací je to samozřejmě věk, medicínský background, to znamená ty spojené diagnózy plus medikace, kterou má, předchozí už přítomný syndrom suchého oka a stanovení jeho stupně, to je velmi důležité, používané kapky, které se dávají a
nějaká chirurgická profylaxe, která je před tou operací těsně. Intraoperativní důležité věci jsou irigace, excesivní irigace povrchu oka, čas operace, fotoexpozice, ta souvisí přímo s tím časem, to znamená, jak dlouho působíme světlem mikroskopu na toho pacienta, případné sukční mechanismy operativy spojené často s femtosekundovým laserem a akordeální řezy samozřejmě, nebo pomocné nářezy, které do té rohovky děláme, převedou k denervaci. A v pooperačním období ty faktory jsou zvláště spojeny s kapáním, tedy to, co pacientovi říkáme, že mu dáme. Tyhle fotky už jste dneska všechny viděli. Buď to pacienta, to je ten dolní, který má ještě relativně slušný margo těch víček a vidíte, že tam má takový olejový sekret, anebo pacientka, která už má úplnou těžkou blefaritidu s cicatrikózní změnou marga toho dolního a horního víčka a tím pádem, pokud vůbec z těchto víček něco dostane, tak to většinou bývá pastózní sekret. Takže teď k té literatuře a k těm faktům, která víme epidemiologicky, 70% našich pacientů, kteří jdou ke kataraktě, mají diagnostikován aspoň mírný stupeň syndromu suchého oka. Jenom tady malinko odzastavím ještě u toho DET, co tam vidíte, budu používat tu zkratku DET pro syndrom suchého oka. A bude se tam tedy pořád opakovat jako dry eye disease, ale tomu už rozumíte i z toho předchozího povídání. Takže 70% pacientů, kteří jdou na kataraktu, tak musíme počítat s tím, že už nějaké příznaky suchého oka anebo přímo onemocnění mají. První věta. Druhá, 52%, tedy polovina našich pacientů, má dysfunkci, ne zánik a ne úplnou obstrukci, ale dysfunkci mejboumských žlázek a 56% pacientů má již před operací katarakty určitý stupeň atrofizace těch mejboumských žlázek. No je to logický. My jsme si předtím ukazali tu mejboskopii, ukazovali jsme si, jak ty vývody mejboumských žlázek vypadají s postupujícím věkem a jestliže si připustíme, že spektrum našich pacientů pro kataraktu je nějakého věkového složení, tak je logický, že budou mít tyto změny v mejboumských žlázách a že další operativu můžeme jedině dál provokovat. Tak, další literární údaj. U pacientů s předoperačním syndromem suchého oka dojde ke zhoršení příznaku nemoci v prvních 2 měsících po operaci. S tím musíme počítat, to rozhodně nastane. Je pravda, že subjektivní vnímavost našich pacientů k různým nesnázím, které mají, je strašně variabilní. Znamená, někdo si nebude stěžovat, ani když na něm uvidíte ty příznaky suchého oka. Chlapi s těžkým lipkofem, to znamená konjunktivochalázou, která téměř přepadává přes víčko, oko dlouhodobě zarudlí, přestože už 14 dní po operaci kape, tak on bude říkat, dobrý, je to výborný, vidím nádherně. A někdo, kdo bude mít úplně téměř čistý oko, tak si bude stěžovat, pořádně tam něco škrábe. Pod tím horním víčkem já to pořád cítím, pane doktore. Takže variabilita je velká, ale mají nárok na to, aby v prvních 2 měsících po operaci měli akcentaci nebo příznaky syndromu suchého oka. V prvních 3 měsících po nekomplikované operaci katarakty dojde u 100% pacientů s preexistujícím syndromem suchého oka ke zhoršení symptomatologie a ke změnám tear film backup time. Vždycky tam máte u té citace, kterou čtu, tak tam máte uvedený ten zdroj, můžete si ho potom najít a ty články dohledat, kdyby vás to téma zajímalo, ale opíral jsem se tedy jenom o ta fakta, která jsou v literatuře uvedena. Takže tím si můžeme uzavřít tu preoperační fázi a můžeme říct, co bychom rádi udělali před kataraktou. Snížit aplikaci Capex konzervanty, to je jednoznačný úkol. Optimalizovat povrch oka, ideálně zahájit terapii slznými preparáty už dopředu, za chvilku se k tomu ještě vrátím. Pozor na pacienty, kdy vám nějakým způsobem, a to se týká spíš teď operačních center, to už není do ambulancí, kde odesíláte pacienty, kde vám nevychází moc keratometrie a kalkulace IOL. Může to být spojeno s tím, že není kvalitní povrch oka a že tam jsou už přítomné příznaky suchého oka a ta kalkulace nemusí být úplně přesná. Omezit nutnou antibiotickou profilaxi před operacemi. To se významně stáhlo. Pamatujete si ty doby, kdy se kapalo týden dopředu, pak 3 dny dopředu, začněte aspoň den. Dneska vlastně profilaktujeme v podstatě těsně před tou operací. A odložit operace při těžkých stavech toho syndromu suchého oka, nebo aspoň se pokusit o nějakou intervenční a iniciální terapii pro zmírnění předpokládaných příznaků té operace. Tak tady je jenom to, co před tou operací chcete hodnotit vždycky a to si můžete udělat, když toho pacienta odesíláte a na tyhle ty věci se skutečně podívejte, máte je tady krásně vyjmenovaný. Povrchový zánět toho oka, vlevo nahoře, vedle něj dysfunkce mejboumských žlázek, už jsme o ní mluvili. Potom jsou 2 barvící metody, buď to punktátová epitolopatie nebo filamentózní keratitída. Potom těžká blefaritida s těmi změnami na řasách. Spěněný sekret na margu dolního víčka, to bývá naprosto typický příznak pro kvalitativní poruchu slzného filmu. A ten Lipkov, o kterém jsme mluvili, ani nemusíte barvit, ale když uvidíte s víčkem paralelní záhyby spojivky, tak to je spektrum příznaků a věcí, které vás mají zajímat předtím, než toho pacienta odesíláte a měli byste myslet na to, že u těchto lidí budete chtít něco dělat už před operací té katarakty, když ho na ní odesíláte.
Teď k vlastní operaci katarakty. Vlastní operace katarakty způsobí několik změn na povrchu toho oka, které vedou k suchému oku, nebo aspoň akcentaci příznaků, a to po krátkou dobu, naštěstí ne nějak extrémně dlouhodobě, ale u některých pacientů může dojít k výraznému zhoršení a oni to potom identifikují s tou operací. Oni pak říkají, po té operaci se mi to strašně zhoršilo. A vy víte, že už předtím měli příznaky, že se to vleklo, že ano, že jste mohli vychýlit ručičku tou operací, ale že by stejně do toho stavu, v kterém jsou dospěli, a oni to přesto vždycky už pak vyčítají té operaci. Neměl jsem na ní chodit, neměl jsem tam vůbec jít. Takže opakovaná desikace a irigace povrchu oka při té operaci. Velmi nebezpečné, když je to příliš excesivní a prudké, zvláště to střídání desikace a irigace. Aplikované kapky, které jsou před operačním období a během operace, fototoxicita a délka operace, operační trauma, mám na mysli zvláště rozvirače, sukční mechanismy při femtosekundovém laserování a fixace oka jakákoliv. No a samozřejmě povrchová denervace, která souvisí s tím, že do toho oka děláme řez. Děláme tam incize, pomocné incize, někdy i LRI nářezy, anebo jatrogenní defekty při té operaci nebo v případě defekty, na kterých s námi spolupracuje ten pacient tím, že hejbe okem. To znamená, všechny tyhle ty věci se promítnou do toho, že se buď to objeví, nebo zhorší příznaky toho suchého oka, které ten pacient může mít. Tak, teď k jednotlivým parametrům. Vpravo nahoře vždycky máte, kterému tomu bloku té peroperační fáze se to vztahuje ta citace. Opakovaná desikace a irigace povrchu. Střídání desikace povrchu oka s výraznou a intenzivní irigací vede k redukci denzity pohárkových buněk v pooperačním období a zvýraznění projevů syndromu suchého oka. Excesivní opakovaná aplikace kapek před operací má toxický vliv na rohový epitel, to je jasné, ale my zase nějakou formu té chirurgické premedikace, toho ošetření toho povrchu udělat tak, jako tak musíme, ale upozornil bych rád na jednu důležitou věc. Nesprávná koncentrace betadíny aplikovaná do spojivkového vaku, do té laváže, vede k těžké porušce spojivkového a rohovkového epitelu s narušením funkce pohárkových buněk. Tohle je strašně důležité, aby ta koncentrace byla správná. Nebojte se, jednak ty pacienti budou protestovat, když tu koncentraci necháte příliš vysokou, to se jim rozhodně líbit nebude, ale vy si zaděláte na dlouhodobý, několika týdenní problém po té operaci, kdy toho pacienta to bude pálit to oko. S délkou operace stoupá i expozice světlu mikroskopu, který má vliv na změny denzity pohárkových buněk. Citace, která sice nemá žádnou kvantifikaci, ale upozorňuje na to, že excesivní délka trvání operačních výkonů při plném osvětlení může mít vliv na to, jaká je potom kvalita mucinu, tedy té adhezivní složky slzného filmu. Prospektivní studie prokázaly vliv délky světelné expozice na výskyt operačních syndromů suchého oka u těch pacientů, kteří před operací suché oko, ať už onemocnění nebo příznakově vůbec neměli. Důležitá poznámka k femtosekundovému laseru. Pacienti po FLAX, tedy po femtosekundovém laserem asistované kataraktové chirurgii, mají výraznější a vyšší výskyt příznaků, ne snad přímo nemoci, ale příznaků suchého oka symptomatologicky, než pacienti po standardní operaci. Je to kvůli tomu sukčnímu začátku, kdy dochází k ovlivnění perilimbální a bulbární spojivky spojivkového vaku a tím i pohárkových buněk a Krauseho žlázek. Podtlakové nebo plošné plné rozvěrače výrazně zhorší poměry suchého oka po nekomplikované operaci, tedy snižují tear film breakup time a mají vyšší skóre o SDI. Myslím, že podtlakové rozvěrače už jsem neviděl dlouhou dobu, někde snad na obrázcích, někde na Google si je můžete vyhledat, ale takové ty plošné, které balí vlastně celé části horního víčka a dolního víčka, tak ty se ještě někdy používají, vytváří výrazně vyšší tlak na bejbunské žlázy a do těch fornixů, tak to je důvod zřejmě, proč dochází ke změnám těch parametrů. Pacienti po FLAX operaci mají sníženou stabilitu slzného filmu oproti pacientům po standardní mikroincizní kataraktě, to už jsme si říkali, a změny rohovkové senzitivity korelují s šířkou řezu. Tohle je nesmírně důležité, s šířkou a lokalizací řezu. Rohovková senzitivita se upravuje někdy i déle než 3 měsíce. Neznamená to, že 3 měsíce ten pacient poleze pozdě kvůli tomu, že jsme mu operovali kataraktu, to vůbec nechci říct, ale příznaky toho dráždění a příznaky takzvané spadlé řasy do spojivkového oku, ty může mít opravdu dlouhodobě i vlivem té řezné rány. Jenom si uvědomte to, jak vypadá normální inervace povrchu toho oka. My víme, že je trošku víc uspořádaná v té horizontále než v té vertikále, ale budiž je nějakým způsobem rozprostřená, tak jak to tady vidíte. A tam vidíte operaci v té horní části kataraktovou klasickou, tou dvoupřístupovou, mikroincizní, 2 mm otvor a pomocný nápich. A nebo potom FLAX, kdy dochází k sukci při femtosekundovém laseru asistované operaci, plus případně nějakým limbálním řezům vyrovnávajícím zakřivení rohovky.
a vidíte, že ta jeden rok po operaci, že ty denervační plochy, anebo ty plochy, které je zasažená inervace a tedy ten zpětovazební okruh vytváření slezného filmu a jeho stability, tak jak můžou být narušeny těmito výkony. Klasikům se teprve dostaneme, tam ta denervace je ještě mohutnější, jak vidíte, bezprostředně po operaci je výrazná část toho subbazálního a epiteliálního volného zakončení inervace zásadně zcela porušená. K tomu si ještě budeme povídat. Takže intraoperativně anestetika a midriatika redukovat na nejnutnější mez, to je jasné, ale nechceme zase na druhou stranu, aby to pacienty bolelo. Zamezit excesivní irigaci povrchu, ale zároveň i její desikaci, velmi jemně, intenzivně držet hezký zavlažovaný povrch toho oka. Malé incize, krátké operace, malá expozice světlu, to se snadno řekne. Na druhou stranu, naši mladí kolegové se musí učit ty operace a musí jim to trvat déle, než se to naučí udělat rychleji tu operaci, takže nějaký poměr jenom té délky tam prostě musí být. A pozor na prémiové čočky, tam se vám může přehlídnutí příznaku jak v té předoperační, tak peroperační fázi zle vymstít v tom, že ten pacient si potom víc a víc stěžuje. No a jdeme k té postoperační fázi. Po operační období použití artificiálních slzných preparátů se doporučuje v prvním měsíci po operaci katarakty u všech pacientů. Obecné doporučení, které dneska vyplývá z některých literárních zdrojů a ke kterému já se vlastně kloním docela. Já mám rád v tom prvním pooperačním období působit protizánětlivě a stabilizačně a potom prolongovat tu péči nějakými umělými slznými preparáty po dobu toho jednoho měsíce. Je to významně lepší z hlediska kvality života toho pacienta a potlačování příznaků suchého oka. Umělé slzy bez konzervantů jsou účinnější v potlačování těchto příznaků suchého oka po operaci šedého základu než ty, které jsou s konzervanty, ale tak to je jasné, to víme. Je tady jeden hezký graf, který ukazuje pěknou věc. Jsou to 3 skupiny pacientů, ty, kteří nedostali žádné umělé slzy, to je ta zelená, ti, kteří dostali umělé slzy až po operaci, ta šedá, a ti, kteří je dostali už před operací, to je ta modrá linie. Vlevo vidíte úplně začátek, to je to V0, to je stav, kdy byly víceméně ty všechny skupiny stejné a vy jste je rozdělili do těch skupin, kdy někdo dostává, někdo vůbec ne adek operace, někdo ani nikdy nedostane. Pak je V1 operace, vidíte, že tam už je ta skupina, která už před operací byla stabilizovaná slznými preparáty výrazně lepší, co se týká OSDI score. A potom jsou ty jednotlivá V2 a V3 kontroly v pooperační fázi. A tam je zase krásně vidět, že ti, kteří dostali aspoň v době operace nebo těsně po operačním období, tak se trošinku zlepšují a liší se tedy od těch, kteří žádné artificiální slzy v pooperačním období neměli a kteří měli OSDI score poměrně vysoké a mohli si tedy potenciálně, ne nutně, ale potenciálně stěžovat na to, že to oko je v diskomfortu a že se jim nelíbí. Tohle by měla být pacientka, která od nás té kataraktové chirurgie odjíždí a která přijíždí případně na kontrolu takhle spokojená. Já vím, že to hodně nadsazuju teď a že bychom rádi viděli všechny naše pacienty takhle, ale proč ne? Proč si neříct, že takovouhle spokojenou paní bohatou s nějakým autě, která jede právě flirtovat s nějakýma chlapama někam, tak bychom viděli rádi. Může vám to usnadnit právě ten slzný preparát, který krásně použijete v celém tom období 1,5 měsíce, částečně před operací a po ní. Druhý blok, suché oko, refrakční laserové operace. Znovu opakuju. Mým zájmem není, abych tady teď porovnával jednotlivé metody z hlediska jejich účinnosti, možností odstranění optické vady, souborové poznatky, technické parametry toho provedení výkonu. Já vám chci jenom říct, že zhruba tato čtveřice výkonů se dneska zmiňuje v refrakční chirurgii a nějakým způsobem se můžete setkat u vašich pacientů s těmi výkony a něco vždycky znamenají. Sedření povrchu oka, odříznutí lamely, femtosekundová formace lamely a laserování a nebo lentikulární působení uprostřed stromatu a malým řezem vytahování nějaké tkáně. To jsou přístupy k té refrakční chirurgii tak, jak dneska vypadají a pochopíte, když se na to díváte, na ty operace, tak pochopíte, že u všech nějakým způsobem, u některých víc a u některých méně, a to budu porovnávat až úplně na konci z literárních údajů, dochází ke změně inervace povrchu oka a tím pádem narušení slzného filmu a jeho funkce. Tohle je graf, který já mám nesmírně rád a myslím, že by vlastně měl viset v každém refrakčním centru, protože on krásně ukazuje to, co se stane. Nemyslím si, že bychom ho měli ukazovat pacientům, teda, aby jsme si rozuměli, nemáme je strašit nějakou takovou tabulkou, ale pro nás je strašně důležitý, protože on nám ukazuje, že po refrakčním zákroku dojde k několika věcem, které se ve výsledku vpravo dole potom objeví v podobě suchého oka, nebo aspoň příznaku suchého oka, nestability slzného filmu. Denervace, která spustí celou kaskádu, pokles rohokové senzitivity, pokles tvorby slz, vzestup osmolarity slz, desikace povrchu epitelového, pokles frekvence mrkání. Redukce pohárkových buněk vlivem sukce a změna zakřivení rohovky, která nastane tím, že změníte kurvaturu povrchu toho oka. Ta zas není tak veliká, ale v těch prvních fázích to může hrát roli, protože tam přece jenom nějaké linie jsou. My je překrýváme kontaktníma čočkama v některých typech výkonů a bráníme tomu, aby přece jenom to narušení bylo tak významné. Tak, jdeme k nejdřív té denervaci. Tohle už jsme si ukazovali akorát na trochu jiném obrázku. Je pro vás pochopitelné, že jestliže tam mám nějaký stromální základní kmen, od něj mám potom subbazální a subepiteliální větvení a
intraepiteliální volné zakončení, tak při všech typech výkonu, ať už to je abradované, řezané, laserované, anebo z mikroincizí laserované intrastromálně, tak vždycky dochází k nějaké fázi denervace, ale budou se od sebe samozřejmě lišit, což si pak ukážeme. Uvědomte si, když tady porovnáme třeba ty dvě poslední a vlastně nejmodernější metody LASIK, ať už je v podobě toho femtolasiku, anebo toho mikroincizního keratotomového lasiku, tak se SMILE technologií, tak vidíte, k jaké denervaci původně normálně inervovaného povrchu toho oka dochází vlivem toho, že tam vytváříte nějaký flap zinč s těmi panty, anebo že tam vytváříte jenom malou incizi, kterou narušujete jenom část té inervace a vlastně intrastromálně působí laser, který potom nějakým způsobem tu tkáň odtud dostáváte tou malou incizí. Takže to je jenom na úvod. Nejsem tady proto, abych propagoval kteroukoliv z těch metod. Já se nakonec ani neživím tím, že bych dělal refrakční laserovou chirurgii. Jenom upozorňuji na to, co je v souvislosti s těmito výkony nutno zvážit při suchém oku. A když se vás někdy pacienti budou ptát na to, který ten výkon teda se mám vzít, tak i tohle to berte v potaz, když jim nabízíte nějaké lepší, ale možná o trošku dražší metody, protože můžete významně zvýšit jejich komfort a léčbu toho oka. Jenom k té abrazi, když jsem mluvil o tom PRK nebo o jiných typech, my třeba při vitreoretrinálních výkonech taky někdy děláme kompletní abraze epitelu, protože už ho máme tak zedematizovaný, že přes něj nevidíme na tu sítnici, kterou operujeme. Tak jenom, aby jsme si uvědomili, hojivá síla, ta reepitelizace povrchu oka je obrovská u normálně zdravého oka a během 48 hodin v podstatě dochází i při velkých plošných abrazích s nějakou zavedenou terapií, dochází k rychlé reepitelizaci, případně s kombinací s kontaktní čočkou. Vidíte, že poměrně krátká doba stačí na to, aby reepitelizovala. Ale na rozdíl od epitelu, ta reinervace, to znamená obnova těch volných zakončení, které jsou intraepiteliálně, trvá řádově měsíce, typicky až třeba rok. Takže když mluvíme o laserových refrakčních zákrocích, tak často mluvíme o velmi dlouhé době, kdy ten pacient může pociťovat nějaké příznaky suchého oka jenom tím, že tam má tu denervační složku. Tak teď nějaké literatuře, která mluví o denervaci. Pokles rohovkové citlivosti je dominantní v prvních 3 měsících. Jasný, to víme asi. Po PRK i po lasiku. Sledování změn rohovkové inervace pomocí konfokální mikroskopie prokazuje počátek reinervace někde do období mezi 3. a 6. měsícem po lasiku. To znamená, musíme počítat s tím, že to primární období po tom laserovém výkonu může pro toho pacienta být nepříjemné. Druhá složka, kdy jsme mluvili o redukci pohárkových buněk vlivem sukce. Redukce pohárkových buněk nastává výrazněji po femtolasiku, logicky, protože tam máme sukční mechanismus, než po klasickém keratotomovém lasiku, který tak velký tlak a tak dlouhodobý tlak na povrchové struktury spojivky nedochází. Nicméně v obou dvou těchto metodách dojde k restituci denzity pohárkových buněk někdy kolem 6. měsíce od operace a nikdy nebývají narušeny navíc všechny. To je důležité si říct. Tenhle ten trojúhelník, triangl rozvahy se tomu říká, by měl zase viset v každém tom refrakčním centru a každé refrakční centrum k němu nějakým způsobem přistupuje, někdo opatrně, protože je hodně konzervativní a někdo odvážný a přesouvá se třeba až do červené špice toho trianglu, kam já si myslím, že bychom neměli zásadně chodit, ale to je jiná věc. To jenom chci říct, že takhle by měl vypadat a není úplně na škodu, abyste vlastně podobný trojúhelník měli někde u sebe v ordinaci a když někdo si s vámi chce povídat o refrakčním výkonu, tak než ho pošlete do toho refrakčního centra, kde si s ním povídat trochu víc a trochu podrobněji, tak s ním rozhodně můžete projít některé body, o kterých jsme dneska mluvili, anamnéza, slit lampa, dotazník, případně nějaký, co se nám nechce s tím zdržovat, ale klasický set vyšetření pro suché oko, které můžete udělat a trochu si toho pacienta už stratifikovat, upozornit případně refrakční centrum na to, co jim tam posíláte za pacienta a co může mít. Pokročilejší diagnostické metody patří do těch refrakčních center, to znamená interferometrie slzného filmu, konfokální mikroskopie a detekce zánětlivých markerů u některých typů pacientů, tedy zvláště matrix metaloproteinázy, která je typickým mediátorem zánětu na povrchu oka při suchém oku. No a v podstatě všechna normální lidská refrakční centra se pohybují v zeleném a žlutém poli a jenom někdy a za některých okolností a ty nejodvážnější si troufají do těch oblastí maximálního risku a zbytečně tím ohrožují potom výsledek své operace. Peroperační rizikové faktory, hloubka ablace, rozsah ablace a výška myopické vady je v přímé úměře k poklesu rohovkové senzitivity po zákroku. To je asi to, co bychom čekali, protože čím hlouběji říznete, tím větší kmeny a tedy širší oblasti té povrchové inervace toho volného zakončení ovlivňujete. Sukční čas, zase přímá úměra, delší sukce indukuje výraznější zánětlivé poruchy povrchu oka. U femtosekundového lasiku mohou být výrazně vyšší než u klasického mikrokeratomu, ale jak jsme si říkali, neovlivní všechny buňky pohárkové na povrchu toho oka, což je velmi důležité. Pozice hinge dlouho se licitovalo o tom, jestli v horizontále nebo ve vertikále. Jedna studie říkala, že takhle lepší, druhá takhle. Dříve se také víc mluvilo o tom, že přece jenom horizontální inervace rohovky je výraznější a více zastoupená než ta vertikální. Dneska je přístup takový, že v podstatě
rozeznáme tu inervaci, která přichází ze všech směrů a většina center se spíš podle literárních odkazů kloní k tomu, že vytváří flepy konstruované ve vertikále, ale tohle je fakt věc, která ani jedna skupina neprokázala nějaký úplně zcela zásadní věc. A teď ty jednotlivé metody, které literárně porovnáme ještě k sobě, abyste věděli, když ten pacient půjde na nějaký typ výkonu, tak co můžete očekávat. PRK způsobuje výraznější symptomatologii suchého oka než LASIK, to je první z faktů literárně uvedených, a chronické onemocnění, tedy dry eye disease, chronický syndrom suchého oka, po 1 roce od zákroku nacházíme až u 5% pacientů po ERK. To je docela vysoké číslo, ale jenom u necelého procenta po LASIKu. To znamená, v horizontu 1 roku se významná část našich pacientů s těmi modernějšími metodami léčby refrakčních vad dostává do téměř normálně zhojeného povrchu oka a nemá s tím žádný problém. A tím myslím teď, ne, že by si celou tu dobu toho 1 roku stěžovali, a mám tím na mysli to, že zkoumáme, jak vypadají parametry epitelu, inervace, senzitivity a tak dále, a tam už bývá ten horizont toho normálu. LASIK versus femtolasik, incidence suchého oka 1 měsíc po zákroku je signifikantně vyšší po LASIKu, potom mikrokeratomu, než u femtolasiku. Potřeba cyklosporinu A 1 měsíc po operaci byla opět vyšší u LASIKu než u femtolasiku. Vidíte, že to trochu jde proti tomu, co působilo víc na pohárkové buňky spojivkového vaku. To byl ten femtolasik, ale vidíte, že projevy jako takové toho suchého oka jsou větší a výraznější po LASIKu než femtolasiku. Tear film breakup time a Schirmer test signifikantně horší po LASIKu než po SMILE. My jsme si ukazovali před chvíli ty incizní nároky, které jsou vedeny na rohovku v těch jednotlivých metodách, a u SMILE je to výrazně menší. Nakonec už v názvu má řečeno, že to je mikroincizní záležitost. A po SMILE je méně symptomů suchého oka než po LASIKu, další jenom literární odkaz, který byste hledali. Tear film breakup time je po SMILE delší než po femtolasiku v 1. i v 6. měsíci kontrol u těch pacientů, kteří jdou na refrakční výkon. A ještě tam máme jedno, po SMILE méně symptomů suchého oka než po femtolasiku. Teď znovu opakuju, já tady nejsem propagátor SMILE, já to nedělám, já se tomu nevěnuju, to znamená, já tady můžu jenom říct to, co z literatury vyčtete, a to, co pro ty pacienty znamená to, když si zvolí nějakou metodu, která z mého pohledu je dneska modernější a která je úplně na forhontě. Poslední část dnešního povídání je část suché oko a operace glaukomu, a zase si to tedy projdeme tak, aby nám to dávalo celé nějaký smysl. Když se dneska mluví o glaukomové chirurgii, odkaz vidíte dole na ten literární zdroj, trabekulektomie, skončil už její čas, tak tam je tenhle ten nádherný graf, který jsem z toho převzal, a ten totiž ukazuje jednu strašně důležitou věc. On ty výkony protiglaukomové dělí na 2 části. Ty, které zasahují do spojivky a povrchu oka, tedy myšleno, a ty, které nemají vliv na spojivku a její charakteristiky a utváření, a tím pádem potenciálně menší vliv na to, aby vyvolávaly symptomatologii suchého oka. Takže my si teď odřízneme ty, které byly vpravo, necháme si jenom ty, které zasahují do spojivky, a řekněme si, že ať už jsou to ty, kde dáváme nějaké implantáty tou transkonjunktivální a intrasklerální cestou, anebo tam, kde děláme přímo filtrující operace, zasahující do vnitřních prostor toho oka, tak vždycky narušujeme povrch toho oka. Má to vliv na charakter rohovky, kde většinou vytváříme nějaké fixační stehy nebo fixujeme. Má to vliv na charakter spojivky a podspojivky a její stabilitu, tam, kde vytváříme flap. A má to vliv na kurvaturu, tedy zakřivení povrchu toho oka, protože filtrující polštář vytváří nějaké zakřivení, které je povrchové. Tak teď se k tomu ještě dostaneme a ukážeme si jednotlivé body, které jsou důležité. Tyhle obrázky asi známe, buď to normální filtrační polštář sice s jemným překrvením, které tam vidíte, ale prominující, viditelný, mírně zasahující až k okraji limbu a rohovky, anebo takové ty hyperplastické stavy, tak tam je evidentní, že to bude mít vliv na stabilitu slzného oka a na projevy a symptomatologii příznakovou, aspoň symptomatologii suchého oka. Tak teď ty vlivy glaukomové operace, které musíme vzít v úvahu, když zvažujeme pacienta, který jde na antiglaukomovou operaci a který zároveň má buď to příznaky suchého oka, nebo se bojíme, že by je mohl vyvinout. Mechanický vliv filtračního polštáře. Mluvili jsme o něm, to znamená prominence, nestabilita slzného filmu, neadekvátní funkce víček, které nemohou dobře roztírat ten slzný film, protože se dostávají přes vysoký nebo hyperplastický filtrační polštář. Chronická antiglaukomová medikace, tohle je strašně důležitý faktor, protože před vámi nestojí nějaký panenský list. Ten člověk jde na glaukomovou nebo antiglaukomovou operaci proto, že má glaukom a že už si asi nějakou dobu kape preparáty, a to asi neúčinně, protože už prošla nějakou dvoj- nebo trojkombinací, k tomu se za chvíli ještě dostanu. A tím pádem tato chronická antiglaukomová medikace, ať už je dneska modernější, tady bezkonzervantová, anebo stará klasická konzervantová, nedej bože s benzalkylovým chloridem, tak vytváří skvělý prostředí pro to, aby ten pacient už před operací a potom i po ní měl příznaky suchého oka nebo přímo syndrom suchého oka. Zánětlivé markery, vzestup osmolarity slzného filmu, už jsme mluvili dneska o MMP9, jízvení spojivky, nestabilita slzného filmu opět,
i když dneska používáme antimetabolity, které vidíte v tom posledním sledu, které mají bránit tomu, aby tam docházelo k nějakému excesivnímu jizvení a hojení toho sklerálního flepu, to nás tak nezajímá, a tudíž mají zmírňovat ty parametry zakřiveného povrchu oka nebo nepravidelného povrchu oka, ale sami antimetabolity, které tam kvůli tomu dáváme, kvůli tomu, aby se zpomalilo hojení nebo zabránilo srůstání sklerálního flepu, tak mají vliv na to, že destruují sekreční slzné žlázky na povrchu toho oka, a to ať chceme nebo nechceme. My víme, že si je většinou ohraničeně dáváme do toho místa nebo pod spojivku vyplachujeme mohutně. Působení je časově omezené, ale stejně ten vliv svůj mají. Tak toto bylo 5 bodů, které v souvislosti s glaukomou operací mají vliv na suché oko a které musíte vzít v potaz. A teď zase k literárním údajům. 51% pacientů s glaukomem užívajících antiglaukomatika s konzervanty mají diagnostikovaný nějaký stupeň suchého oka už před tou případnou operací proti zelenému zákalu. 51%. 21% těchto pacientů má těžký stupeň Drahe syndromu. Za chvíli si řekneme, že to jsou velmi pravděpodobně ty pacienti, kteří jsou na 2 a 3 kombinacích. A 30% těchto pacientů má mírný nebo střední stupeň podle literárních údajů. Další, s počtem let antiglaukomové terapie a s počtem aplikovaných preparátů, kombinace, pokud to není kombinace v jednom balení, se zvyšuje počet pacientů se suchým okem nebo příznaky suchého oka. A tohle je nesmírně důležité, tohle to vždycky zvažujte u svých pacientů, syndrom suchého oka nacházíme u 71% pacientů na 3 kombinaci, 54% pacientů na 2 kombinaci a 38% pacientů na monoterapii antiglaukomové. Tohle jsou obrovský čísla. Vidíte, že když ty pacienti nějakou dobu, a typicky to bývá pacient mezi 5. a 10. letem medikace, chronicky medikují a mění povrch toho oka, tak v těchto procentech, podle závislosti na tom, kolik těch preparátů a v jaké intenzitě používají, se u nich vyvinou příznaky suchého oka. Stále jsme ještě před operací toho zeleného zákalu. Incidence syndromu suchého oka je signifikantně nižší u pacientů, kteří používají antiglaukomatika bez konzervantů. Důležitá věc, to si pamatujte i pro svoji chronickou péči pacientů se zeleným zákalem. A osmolarita slzného filmu klesne výrazně již po 14 dnech po změně terapie z kapek s konzervanty na kapky bez konzervantů. A tohle je taky strašně důležitý, protože vidíte, jak malá změna, to znamená, že zvážíte složení umělých slzných preparátů anebo antiglaukomové medikace, něčeho, co chronicky do toho oka podáváme. Jak malá změna vaší úvahy o chemickém složení a výměna těch kapek může způsobit to, že změníte osmolaritu, tedy desikovaný povrch anebo hyperosmolární slzný film, během 14 dnů u toho pacienta a výrazně snížíte projevy, které může mít v souvislosti se suchým okem. Samotná operace zeleného zákalu, tak zase několik literárních údajů, které jsou důležité a které si vytkneme. U pacientů s těžkým stupněm syndromu suchého oka musíme zvážit použití antimetabolitu. Já vím, že tohle teda operatéři, jestli mě bude slyšet Marek Fichtl, tak mě prokleje, protože on samozřejmě ví, že ho tam potřebuje z těch důvodů, aby fungovala ta operace. Nicméně můžeme značně narušit toho pacienta. Aspoň musíme dát pozor na to, jak ho aplikujeme a velmi striktně dodržovat aplikační parametry pro ty antimetabolity. Prolongovaná inflamace může totiž způsobovat poruchy i selhání toho filtračního polštáře samotného. To znamená to, že použijeme antimetabolity a chceme, aby to nějakým způsobem udrželo funkční sklerální flep, který jsme si tam vytvořili, tak může narušit naopak to, že nemáme potom dobře fungující filtrační polštář nebo spojivkové krytí toho filtračního polštáře a celá ta operace stejně může selhávat. A druhá důležitá věc, trehalóza, už jsme o ní dneska mluvili, já jsem říkal, že to je zázračná věc v těch kapkách, a hyaluronová kyselina mají pozitivní vliv na hojení filtračního polštáře, rovnováhu slzného filmu a sekundárně na rychlejší stabilizaci nitročního tlaku po filtrující operaci. Zase literární údaj, takhle hezky to zní dobře napsaný, ale je to tam podpořeno v té literatuře nějakým sledováním a parametry OSDI score a měření nitročního tlaku u těch pacientů. Tohle byly tedy v souhrnu věci, které se dají najít mezi nimi vztah mezi syndromem suchého oka a mezi některými operačními výkony. Doufám, že to pro vás bylo přínosné a tak, jak si budete tu prezentaci klidně znovu procházet a jak jste si udělali některé screenshoty těch obrázků z vašich obrazovek, tak se vám to může hodit pro povídání s vašimi pacienty, když je odesíláte na operaci intraokulární, ať už kataraktovou, refrakční nebo glaukomou. To jsou ty nejtypičtější, které mají nějaký zásadní vliv. Mohli bychom tady mluvit samozřejmě i o jiných kapitolách, to je vitroretinální chirurgie s těmi specifiky toho, co s tím povrchem oka často děláme nepěknýho, anebo celá plastická chirurgie periokulární, to znamená všechny víčkové procesy, které významným způsobem narušují mechanické roztírání a mechanickou distribuci slzného filmu po povrchu oka. Ale to už je třeba na jiný povídání, třeba se uvidíme jindy a zase zmíníme literární údaje, které se vztahují k těmto bodům, které jsem teď zmiňoval. Ale dneska jsme chtěli mluvit o těchto 3 základních kapitolách a
Já budu doufat, že to pro vás bude přínosné, že jste si z toho něco odnesli. Mějte se hezky a budu se těšit na osobní setkání.